že vítám se dnešního videa a dneska si dáme jeden pokus na každým Demon levelu, co jsem kdy dal, takže začínáme The Nightmare by Jax. Ok. Co bych mohl dát? Máme ten. Musím tady připravit zase taky. Jo, tam je zvuk. Tohle byl můj první demon. Vypadl z dekry. OK. To bylo kolik? 49. OK, 49%. To není špatný. OK. 9 circles. OK. Tohle je můj nejtěžší. Zvuky se nepočítá. Já byl locked out. Tohle už se počítá. Tohle nevím, kolik bylo, to bylo tak třeba 3. Okay. I spy with my little eye, to bych se mohl dostat někam. Zvuk bude vypadávat, to nevím, co s tím je. Mám připojený mikrofon, takže podle mě to bude tak je zase to zpátky. Třeba dostala i lídní. Okay. OK. To se laglo dost. Zatím máme rekord 49. The Lightning Road. Počkej, to budu znovu dát. Jestli mi teďka vypadne zvuk a ozve se mi ve sluchátka YouTube disconnected, tak mě to úplně rozhodně, jsem OK. OK, nový rekord. Vypadlo to. Toho si nepamatuju. Memory. Jenom špatný. OK. Dal jsem to. The Lightning Road. Completion number 1. Scourge. OK. To jsem udělal. Jsem to se dostat někam. Teď zvuk prostě bude vypadávat, co si musíte snížit. Nebo možná to neslyším měla jenom do sluchátka a klaviátu. OK. Já se nastavím na 144 fps. Aby se z nějakého důvodu mám malé fps. Ok, teď to bylo pokusku.
Počkej, já jsem vlastně umřel. Speed Racer. Tohle by mohlo být něco. Zase to dopadne. Mně se to laglo a já jsem si myslel, že jsem umřel. No. X-Step V2. Stejně se nepamatuju ten konec, že bych to nedal. Crescendo, toho se nepamatuju. Tohle musím side readnout. Ne, to bylo těžký krok. Demon Mixed. Wait. Tady bych se někam mohl dostat. Tohle je další easy. Tohle se aspoň pamatuju. Myslím. Ok, to bylo těžké. Vstupilo. 50%, nevím, jaký je rekord. B, tohle byl můj druhý medium demon. Ještě býval pak. Ok, to se nepočítá. Tohle se počítá. Shiver. Tady si nepamatuju nějaký části. Takže se někde dostanu tam. Nebo dostaneme, ale skončíme taky na 75. 60. To bylo... Pojď. Tam nevím, co mám dělat, to se nepamatuju. York. Tady bych se někam místil, to je krátký level. Pokud byl už úplně na začátku stupu. Tohle je třeba tak 40 sekundový level. Kam jsem koukal dvakrát. Is. Musí na Lakin. Tohle je další jednoduchý. Potom je ještě jeden nový. Jak jsem napočítal. Podle mě můžu někde u toho broku. Třeba no tady. What? Yeah.
vypadla hudba a já jsem se přestal soustředit. 59 je možná rekord. Ještě nějaké máme, to není poslední. Let's go. Noel Electra, tohle byl můj první medium game. Je to hodně dlouhý level. Třeba tak dlouhý, tak 2,5 minuty, možná 3. Co se děje, se nepočítá. Jsem to rád. To je klik. Nepamatuji. Okay. To se vypadá. 70 FPS. Starpunk, to je tak 4-minutový level, ale ok. Tak 3-minutový. Nerv control. Vůbec si nemyslím, že než jsem dal nejen cirkusce, tak jsem možná měl hardcore třeba víc. To nebyla dobré. Petal touch, to si vůbec nepamatuju. Když jako možná trochu jo, ale jako stejně si to nedostanu. Tohle je těžký. Yes. Red Alert. Tohle je jednoduchý. Ok, Lokin neřeknu ani slovo. Já si nepamatuju tady tohle, ale má to dobrý song. Ještě jich pár máme. Ok, ještě 2. Weird World. Tohle je easy one, ale nepamatuju si nějaké rychlé časy. Proč se to objevil si Intitoš. Tady si pamatuju část, nepamatuju si boss fight. Ok, ještě máme 2 Deadlocked a Clubstep, což nejsou na tady této tabulce, protože nejsou online. Takže ještě to. To byla špatná transition. Tohle je hrozně underrated, jsem hrozně to je všechno, ještě mám 2 tady. Takže mám ještě Clubstep a Deadlock. Deadlocked. Tam se můžou na pixel někdo. Tady se nikomu dostane. Jasně. Ok, to bylo všechno. Díky za sledování. Podívejte se na příští video.